Vítám všechny příznivce našich webinářů. Jsem moc rád, že jste si našli čas a společně se mnou se podíváte na to, jak s nástroji ANSYS je možné řešit úlohy týkající se akustiky. A nachystal jsem si ukázku létajícího dronu. Tak se pohodlně usaďte a jdeme na to. Tak jenom takový krátký info. Už 33 let se snažíme pomáhat firmám v Česku a na Slovensku zdokonalovat jejich produkt s využitím simulačních nástrojů ANSYS a znalostí aktuálně již 34 specialistů. Máme již hodně přes 200 zákazníků, pro které jsme zpracovali více než 500 různých úloh a najdete nás na třech lokacích, a to v Praze, ve Zlíně a Košicích. Proč děláme Ansys? Protože se snažíme firmám v našem okolí dodat kvalitní produkt, který nebude dávat jenom výsledky, ale bude dávat dobré výsledky. Tak jsme potřebovali partnera, který je inovativní, s kvalitním zázemím. A Ansys je ve světě simulací takovým zlatým standardem. Najdete jej i v indexu S&P 500. A netrápí vás moc, v jakém CAD nástroji pracujete, protože Ancis je v tomto směru v podstatě CAD neutrální a dokáže naimportovat velkou většinu formátů. Ancis také podstatnou část svých zisků investuje zpět do vývoje a zdokonalování svých produktů a samozřejmě i nových oblastí. Pokud naše webináře již nějakou dobu sledujete, tak můžete vidět, jak se tento slide neustále rozrůstá. Kde krom tradičních oblastí, jako jsou simulace proudění, mechanika a elektromagnetismus, postupně přibývají i simulace optiky, čipů, systémových simulací, analýzy funkční a kyberbezpečnosti, různé digitální mise, materiálové databánky a výpočty někde třeba i v mráčku. Těch produktů je tedy již velké množství. Je to z toho důvodu, abychom dokázali postihnout většinu oblastí inženýrského zájmu. A navíc tyto nástroje spolu umí i komunikovat a řešit i rozsáhlé multifyzikální analýzy, což je v podstatě takový to hlavní gro ANSISu. Dnes to tedy bude o soundu, který, jak můžete vidět, naleznete jak samostatně, jako Acoustic Simulation, tak spolu v podstatě v rodině Structures. No a co to pro vás vlastně znamená? Ansys Sound má vlastní licence, nicméně nově, pokud máte k dispozici licence Ansys Mechanical Enterprise, tak otevřete i nástroje Ansys Sound v konfiguraci Pro, čili takový ty nástroje Ansys SAS. Pokud tedy přemýšlíte nad povýšením vaší Mechanical Premium licence, tak tohle může být i další důvod, proč to udělat. K obsahu mé prezentace. Mám toho celkem dost, tak se pokusím rychle představit produkty ANSI Sound a potom už se podíváme vlastně na to, jaké jsou výzvy při hodnocení různých strojních zařízení, které mohou mít variabilní provoz. A ještě než to celé potom ukončíme, tak jsem si pro vás nachystal takovou ukázku na létajícím dronu, tedy z pohledu akustiky. Kde všude můžeme ANSYS produkty Sound využít? Ta obecná myšlenka byla mít takové komplexní řešení pro sound design dopravního vozidla. Protože zvukový projev výrobku se v podstatě už velmi dlouho nediskutuje pouze na Experimentálním oddělení či ve vývoji. Ale je to záležitost, do které mohou promlouvat jak NVH týmy, obchod, marketing, lidi na C-levelu, C-level manažeři, tak třeba i samotní zákazníci, kteří mohou následně nastavovat různé hlukové targety. Takže ty nástroje jsou takové, aby se do toho v podstatě mohli zapojit všichni. Od zpracování dat a různých úprav přes hodnocení až po vhodnou prezentaci takového toho výstupu, jako jsou simulátory, nebo například přímo v kabině vozidla. Jaké ty produkty to tedy jsou? Je to nosný nástroj ANSYS SES, který je jako jediný ve verzi PRO. Zde se provádí veškeré ty analýzy, generace zvuku ze spektra, modifikace a různá hodnocení. Dále to je ANSYS Jury Listening Test, což je nástroj, kde je možné dělat různé dotazníkové šetření a hodnocení různých variant zvuku. Dále ANSYS VRS, Virtual Sound, pro postihnutí to právě toho dynamického chování zařízení. ANSYS CSS, nebo Car Sound Simulator, určené pro simulátory, Tohle jsou právě produkty obsažené v konfiguraci Premium a ve chvíli, kdy pracujete opět zpět s nějakým hardwarem, tak jsou ty tu nástroje Ansys SAD, které se uplatňují už přímo ve vozidle. Dnes to tedy bude primárně s nástroji Ansys Sound SAS a Ansys VRS. Ansys Sound Analysis and Specification. To je v podstatě nástroj, který spojuje Takové to oddělení experimentu a oddělení obecně nazývané jako C, protože zde je jedno, s jakými daty pracujete, jestli změření ze simulace, jestli zvuková data, jestli to jsou akustická data nebo vibrace. V podstatě všechny prezentované nástroje, které jsou v oblasti ANSI Sound, jsou sample-based. Čili data můžete v tomto případě importovat jak. Z reálného měření v laboratoři nebo i z té numerické simulace. A aktuálně můžete data importovat jak z Fluentu, Mechaniku, Motionu a Motorcadu. To lze přímo přes, přímo přes přímý link, tak i z LSDiny, kde je možné pracovat aktuálně pouze přes tzv. XLM, XML fily. Já bych se k tomu nástroji Ansys Sound Analysis už jako nerad vracel, takže teď dávám spíše jenom odkazy na předchozí webináře, které najdete na našem TechSoft YouTube kanále. Zde jsem jenom v rychlosti schrnul, uh, o co tam šlo, a přidávám také jako linky ke zhlédnutí. Zaměřil bych se spíše na nástroje, které jsme ještě neprezentovali, jako je právě Ansys Jury Listening Test což je v podstatě nástroj pro studium kvality v zvuku. Tohle to je nástroj, kde právě vy zahrnete to marketingové oddělení toho zákazníka, protože spousta lidí se mě ptá, a jaká ta hodnota je teda správná. Když naměřím takovou hodnotu, je to dobře, nebo už to je špatně? No tam jde v podstatě o to stanovit si nějaké targety. Buď vám ty targety stanovuje nějaký jako nadřazený předpis, nějaká norma, nebo to je právě ten zákazník. Který to ale většinou stanovuje jenom na základě nějakých jednoduché decibelové stupnice. Většinou a jenom z pohledu jednočíselné hodnoty, třeba hladiny akustického výkonu, hladiny akustického tlaku v nějaké vzdálenosti. To ale ovšem nemusí vůbec říkat nic o tom, jak kvalitní zvuk toho vašeho produktu opravdu je. Tento nástroj umožňuje udělat takovéto dotazníkové šetření, jak jsem před chvíli zmiňoval, kde vy do toho v podstatě toho, toho člověka zahrnete. Máte nějaké oddělení, které ladí ten zvuk, ať už z experimentu, simulace, všechno se to tvoří v nástroji Sound Analysis and Specification, tak uděláte, no nějaké velké množství respondentů, které vám pro ty jednotlivé konfigurace, které máte pro váš produkt, ať už z hlediska různých komponent, různých provozních stavů, různých okrajových podmínek či různých úprav, tak v podstatě hodnotí jaký zvuk se mu líbí více a jaký zvuk se mu líbí méně. A přímo v nástroji ANSYS Jury Listening Test máte i různé statické analýzy a můžete to různě vyhodnocovat. Úplně stejně tady tohle bez potřeby nějaké licence můžete zaslat třeba i vašemu zákazníkovi, většímu počtu zákazníků, který vám nějaký takový dotazník může vyplnit a vy na základě toho můžete právě sledovat ty targety a upravovat ten zvukový projev vašeho, vašeho, produktu. Velmi oblíbené tyto licence jsou v zahraničí, v zahraničí třeba u akademických pracovníků, v podstatě obecně na univerzitách, protože tam je velké množství v podstatě studentů a je možné získat poměrně velké množství respondentů, aby i ten výstup měl nějakou hodnotu. A celé je to možné v podstatě ladit takhle od jedničky, dvojky, přes trojku a neustále dokola zdokonalovat v podstatě váš produkt. Ta další část je ANSYS Virtual Reality Sound, čili VRS, což je tedy nástroj pro simulaci zvukového projevu zařízení s různými proměnlivými podmínkami, či v případě, že se mění pozice mezi v podstatě vysílačem, akustickým záříčem a posluchačem. Je tady možnost v podstatě i práce s různými 3D zvuky a jejich pohybem v prostoru. Čili ve chvíli, kdy nemáte pouze jenom sluchátka, kde třeba i, i pracujete s nějakým head trackingem, tak je možné si nastavit nějakou konfiguraci reproduktorů, až 16 reproduktorů, a v tomto nástroji upravit jejich pozici tak, aby to znělo tak, jak třeba v reálné situaci. Tohle to bude vlastně i ukázka na té simulaci letání toho dronu. Další část, která je teda už zaměřená na reprezentaci toho zvukového projevu, tak je ANSYS Car Sound Simulator, kde už v podstatě jako zpracováváte nějakou tu, taky tím další věm pro toho člověka, pro toho zákazníka, abyste mu co nejvíce přiblížil té realitě. Protože ANSYS se vždycky prezentuje tak, že jste schopni dělat nějaké úpravy, optimalizovat a váš produkt ještě předtím, než jej samotně vyrobíte, čili ještě ve fázi návrhu. A jakým způsobem je to možné udělat? Tak třeba pomocí takového simulátoru. A další část, která už je teda v té verzi Enterprise, je Active Sound Design pro bezodrazové komory, kde se ale většinou měří pro ustálené podmínky. A, a takovým tím klíčovým bodem je a, provést všechno podle stejné metodiky a porovnat jednotlivé zařízení, jestli splňují nějaký limit, jestli a, tam nejsou nějaké to nové komponenty, případně jestli se na moje zařízení bude uplatňovat nějaká korekce. Ovšem, a, většina lidí nebo vě, většina společnosti tohle využívá různé akreditované měření jenom proto, aby tyto hodnoty mohly uvést do katalogových listů. Jsou to většinou jednočíselné hodnoty hladin akustického výkonu vážové váhovým filtrem A, případně Což teda není úplně zdařilé, hladiny akustického tlaku v nějaké vzdálenosti. Jsou to hodnoty, které se nedají úplně přesně porovnat, a ta směrovnatná hodnota je v tomto případě určitě hladina akustického výkonu. Ale a, říká v podstatě ta jedna hodnota něco o tom, jak kvalitní zvukový projev máme zařízení a jakým způsobem bude vlastně přijato zákazníky. Velmi často se totiž stává, že zařízení, které má nižší hodnotu hladin akustického tlaku, případně akustického výkonu, je, má horší zvukový projev a lidé jej hůře přijímají, než nějaké zařízení, které má i vyšší hladiny akustického tlaku výkonu. Čili moje otázka je, jsou tato data získaná z různého akreditovaného měření dostatečná třeba i pro vývojové oddělení? Jakým způsobem vlastně provádět ty úpravy? Já tady mám jenom jednu hodnotu. Samozřejmě pokud pracuji kvalitněji, tak pracuji s hodnotami v oktávových pásmech, třetinou oktávových pásmech, 16 oktávových pásmech ale ve chvíli, kdy opravdu ty jednotlivé zdroje zvuku nemám úplně rozseparované na jednotlivé komponenty, tak se mi poměrně velmi těžko dělají nějaké úpravy. A co v případě zkoušek s pohybujícím se zdrojem zvuku nebo nějaké akcelerované zkoušky? Spousta našich zákazníků provádí měření, kde dochází k průjezdům nějakých silničních nebo i kolejových vozidel, případně přeletům letadel nebo i takových zařízení, jako bude i ten náš dron vůbec tu samotnou myšlenku udělat tento webinář nebo postavit jej na, na simulaci létání dronu, my vnukli jednak kolegové z vývojáři těchto ANSYS produktů, ANSYS France SAS, tak i vlastně Amazon, který má takovou službu, určitě jste o ní slyšeli, Prime Air, což je rychlá dovážka zboží pomocí dronu. Spuštění této služby uh, samozřejmě funguje jenom v nějakých místech, v nějakých státech, protože tam bylo mnoho legislativních překážek. Jednak samozřejmě je to zařízení, které uh, může lítat nad uh, soukromými pozemky, uh, v podstatě nad hlavama lidí. Něco to váží. A zároveň to přenáší ještě uh, nějaké zboží, které opět něco váží. A, uh, takže to může být samozřejmě poměrně problém ale dalším a poměrně jako palčivým tématem v tomto případě bylo řešení nebo zatížení toho daného okolí hlukem. Tuto chvíli, já jsem to tady sledoval před nějakou dobou, takže si nejsem úplně jistý, jestli to je úplně aktuální tato informace, tak tato služba funguje ve dvou lokacích. To je v Texasu a v Kalifornii. Aktuálně jsou v plánu i další v Evropské unii, v Británii a myslím si, že se mluví i o Itálii. Celý, celá tato služba má sofistikovaný letový po, uh, provoz, řeší se povětrnostní podmínky, uh, spoustu v dalších uh, parametrů a samozřejmě i u Amazonu dochází k poměrně intenzivnímu vývoji, kde je k dispozici v tuto chvíli i nová verze dronu MK30, která dokáže dopravit balíček o váze 2,3 kg. Já jsem si k tomuto tématu nachystal i krátké video, které bych vám teďka přehrál. You know what it's like waiting for an online order, wondering when the van is going to turn up. But look into the distance. This one's coming by air. In the small town of Lockford, California, Amazon is using drones to deliver packages to customers. This service is coming to the UK too. Jeff loves it. It's fun. I never thought I'd be getting packages delivered in my backyard. So when you order it, we see it within 20 to 30 minutes. So obviously quicker than having to run to the store and getting this stuff. What about the noise? The noise is—it's a little loud, um, but it doesn't disturb me. Mission accepted. Pre-flight complete. By all launching. So how does it work? So now the exciting bit. We're the first to see behind the scenes at Amazon's launch facility. Here's a parcel going out. It can't be bigger than a shoebox, nor weigh more than five pounds. The drone can reach customers up to three and a half miles away. The rules are strict. Each flight is monitored, and there's a human eye keeping tabs. Minutes. And here, at this Amazon site in Seattle, a new drone is being unveiled. This is a drone coming to the UK. It's smaller. It's lighter. It travels further and it's most importantly um, at least 40% quieter to our previous strain. že jste viděli ukázku. To, co tam zmiňovali v podstatě dvakrát v tom videu, tak byla otázka: na ten hluk. Ten Jeff, ten člověk, který si velmi často nechává doručovat své zařízení pomocí dronu, tak to to neřeší, není to pro ně až takový problém, ale pro spoustu lidí i v sousedních zástavbách to problém být může. A proto vlastně i CEO společnosti, který tam ukazoval nový dron, který má být uveden tedy i tady v Evropě, MK30 tak je alespoň o 40% prý těžší než předchozí verze, což byla prostě poměrně důležitá informace. Já jsem si tady připravil i porovnání vlastně té předchozí a nové verze. Ta předchozí verze, která byla i zobrazena na tom videu, tak je MK27, který má teda 6 vrtulí a každá vrtule má tři lopatky. Velmi podobně je to i tedy s novou verzí. A podařilo se mi i najít tedy zvukové záznamy těchto dvou zařízení. Zkusím si je teďka přehrát. Ještě jednou. Už myslím si, že na první pohled, nebo na první poslech jde vidět, že dron s označením MK30 je mnohem těžší. Já jsem si řekl, že udělám takovou jako blížší analýzu, kterou tady i zobrazím, takže jsem udělal jednoduchou spektrální analýzu, kde jsem ale zjistil, že oba dva ty zvuky pravděpodobně nejsou na stejné otáčky. Jo, jeden vychází na nějaký 850 a ten druhý, ten MK27 asi na nějakých 1060. Čili, nelze to asi úplně porovnat, i když vlastně ten rozdíl tam je poměrně výrazný. Když se podíváme na nějaké hodnoty, na nějaké parametry, tak jde vidět, že ten nový, nebo ta, ta nahrávka, kterou jsem porovnával, tak je ale asi o 9 decibelů a, ekvivalentní hladiny akustického tlaku nižší, což jde ještě více vidět v podstatě na jednoce hlasitosti která je přibližně tedy, tak jak říkal i člověk ve videu, přibližně i o více než 40% těžší. Já jsem si ještě zde dovolil zobrazit další parametr, což je jako nějaký prominence ratio. Je to něco velmi podobného, jako je tone to noise ratio, čili jakým způsobem jsou maskovány jednotlivé tóny v tom celkovém jako zvukovém projevu. A zde je vidět, že v podstatě na frekvenci 175 Hz je už poměrně výrazný tón, který vy určitě budete slyšet. A, a lidi, kteří se zabývají už nějakou dobu akustikou, určitě potvrdí, že člověk se mnohem lépe adaptuje na širokopásmový zvuk bez nějakých a, a tónových komponent v nich obsažených. A samozřejmě, pokud je tam nějaká variace toho zvuku, tak na ně člověk jako reaguje mnohem intenzivněji. V případě MK30 už tady ten problém není, čili ten zvuk bude určitě mnohem lépe pobírán v podstatě jakoby lidmi. Já tady mám nějaké milníky té samotné ukázky, které si myslím, že jsou poměrně jako důležité a klíčovými body celé, celého toho webináře, celé, celé té mé prezentace. A to je v podstatě s tvorba proměnlivého zvuku z nahrávek s konstantními provozními podmínkami. Takové to něco navíc už je to, že jsme schopni hodnotit kombinaci většího počtu zdrojů zvuku na jednou a ukážeme si také nějakou ukázku samotného workflow pro simulaci celého toho provozu s nástroji tedy ANSI Sound SAS a VR Sound. Myslím si, že spojení těchto dvou nástrojů je poměrně velmi efektivní a nabízí poměrně zajímavý přístup pro hodnocení právě těchto typů zařízení, které si můžete představit i nebo vhodně replikovat například na tepelná čerpadla, vzduchotechnické jednotky, případně cokoliv dalšího. Čili to samotné workflow vypadá asi následovně. Máte nějaká data, buď z měření nebo ze simulace. Ta data se týkají každého jednotlivého unikátního zdroje zvuku. V tomto případě je to tedy nějaká vrtule. Je v tuto je asi teďka jedno, jako kolik má lopatek, nebo jak je geometricky uh, tvarovaná. Důležité je, že získáte nějaké vstupní data pro nějaké uh, fixní podmínky. Já to v tomto případě mám pro 2000 RPM. 2500 RPM. poslední tři a půl tisíce. Jo, tohle to jsou nějaká data změření, čili tam můžete slyšet i v podstatě někde i možná elektromotor a nějaké jako další komponenty, které tam v podstatě reálně jsou. Když máte tato data, která by v podstatě měla ohraničovat nejnižší provozní stav, a nejvyšší provozní stav a nějaké v podstatě jako mezníky mezi, protože tam může být třeba i oblast nebo, nebo bod, kdy dochází k nějaké rezonanci, k nějaké, nějaké prostě vzniku nějaké jiné komponenty, která je ale, které je dobré do toho celého projevu samozřejmě nějakým způsobem zanést, tak je dobré tam mít i tyto hodnoty naměřené, s kterýma potom budete dále pracovat. Ta další část je potom definice nějakých řídících signálů. Čili trajektorie pohybu toho zařízení, toho zdroje zvuku nebo jednotlivých zdrojů zvuku, vůči vlastně tomu pozorovateli, a nějaká hodnota řídícího signálu, v tomto případě, třeba otáčky, těch jednotlivých vrtulí. Může to být ale cokoliv jiného, rychlost vozidla, otáčky, kol, nějaký tlak. V rychlost proudění vzduchu, cokoliv dalšího si dokážete představit a jste schopni monitorovat a i v tom reálném provozu podle toho a to svoje zařízení nějakým způsobem řídit. Máte tady tedy v tomto případě náš techsoftí dron má čtyři vrtule, takže je potřeba mít čtyři trajektorie a každá ta vrtule je v podstatě řízena samostatně, čili je potřeba mít čtyři nějaké RPN profily. A tohle, když dáme nějakým způsobem dohromady a budeme interpolovat vzdu, zvuk z těchto fixních nahrávek, tak jsme schopni dostat nějaký dynamický projev a nějakým způsobem ho i replikovat a reprodukovat do 3D prostoru. Ten výstup může vypadat například takto. No, tohle to byl nějaký jako přelet dronu. No, šlo to poměrně hodně slyšet, jako teď přelet nějakého letadla. Což je taková jako jednoduchá ukázka, kde se dron tedy blížil poměrně blízko k vám a následně odletí. Ale může to být i po následně něco sofistikovanějšího, jako je třeba ukázka tady tohoto. Doufám, že tam ten zvuk máme. No, tam jdou v podstatě slyšet uh, ty různé komponenty, je možné do toho uplatňovat nějaké další vlivy v podstatě pohybu a toho zdroje zvuku vůči uh, tomu pozorovateli. A celé, když to takhle jako dáme dohromady, tak jsme schopni následně na základě vlastně uh, zvukového projevu celého uh, jakože reálného provozu upravovat třeba i ty vlastní zdroje zvuku. Takže pro tu naši ukázku tady máme na, na, sam, na samotném začátku nějaké výstupy z aeroakustické simulace v ANSYS Fluentu. V tomto případě je to pro tisíce RPM. Tady můžete vidět, jak dochází v podstatě k šíření těch jednotlivých vlastně, jako dejeme tomu vlnoploch, od těch jednotlivých zdrojů zvuku, co jsou ty vrtule. Ale pro ten náš případ, tohle to není úplně potřeba, nám stačí zatím jenom jeden zdroj zvuku. Jo, odsimulovat jeden zdroj zvuku, což je ta vrtule, v nějaké vazbě, v nějaké vzdálenosti poměrně velmi blízké toho zdroje. Následně z toho pole, no, vlastně jako FFT analýzy, v, opět ve Fluentu, dostanete, vlastně jako takový frekvenční průběh hladiny akustického tlaku v tom daném místě, v tom, tom, tom místě to, toho, dejme tomu virtuálního mikrofonu, a to vy jste následně schopni zobrazit v časové doméně. Ale jak moc dobře víte, jedná se v podstatě o poměrně sofistikovanou stacionární simulaci. Modely, jako je LES, DDS a, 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 a podobně, SBS, tak ty simulace jsou samozřejmě poměrně velmi náročné tuto chvíli už jsme ale schopni počítat na GPUčkách a, celou, a celý ten proces si poměrně zrychlit a zjednodušit. Ale stejně se velmi často stává, když počítáte na takovém jako rozsahu frekvencí, který je v podstatě i úměrný následně s velikostí výpočetní sítě, tak dostáváte poměrně velmi krátké časy. Jako v tomto případě třeba 0,1 sekundy, který zní následně jenom jen takto. Jo, což je něco, co v podstatě pro vaše hodnocení není vůbec jako vhodné. Čili na, na celé té ukázce si ukážeme na tom začátku, jak, nebo tohle to bude náš vstup vlastně do, do celé ukázky, že máme provedenou tuhle tu simulaci a máme tady velmi krátký vlastně jakoby zvukový záznam o délce jedné desetiny sekundy. Tak, ta uh, moje ukázka tedy bude v prvé řadě znamenat generaci toho zvukového záznamu ze své si simulace. Zkusíme si porovnat ty jednotlivé náměry a následně přejdeme do toho nástroje ANSYS VRS, kde už se budeme snažit s tím nějakým způsobem dále pracovat a zkusíme si udělat simulaci letání dronu. Tak, pokud mi to náš dron dovolí, tak půjdeme na to. Tohle je v podstatě prostředí celého toho nástroje. A já si zde otevřu v ten náš krátký záznam. Co já v tuto chvíli jsem schopný udělat? Zobrazit si v spektra, spektrum celého tohoto záznamu, dělat nějaké, nějaké úpravy, aplikovat různé váhové filtry. Takže tady jde vidět v tom logaritmickém měřítku, jak ten v zvuk vypadá zde v tomto nástroji. A proto, aby byl schopný vygenerovat už ale delší záznam zvuku, je potřeba si uložit celé, te, celé toto spektrum. Já už jsem to tady dělal, čili v předchozím případě, takže tady tohle už jako přeuložím. A v tuto chvíli máme možnost v statě, pomocí různých technik generovat signál ze spektra. Čili pokud vy někde máte nějaké jako spektrum, které ale není v třetinu oktávových pásmech, nebo oktávových pásmech, protože tam byste zanesli poměrně jako velkou chybu, ale uh, máte to v, v tom uh, uh, rozpoložení jako uh, RSM, to myslím kolegové nazývají, tak jste schopni z té uh, v podstatě obálky toho zvuku vygenerovat samotný zvuk. Já v tuto chvíli použiju inverzní uh, rychlou Fourierovou uh, fast Fourier transformaci a zkusíme si vygenerovat zvuk, který bude mít asi 5. vteřin. Jo, jde vidět, že to je poměrně velmi rychlé a zkusíme si je teďka následně přehrát. Jo, to už je něco, s čím já můžu jako dále pracovat a už opravdu odpovídá v podstatě té, uh, tomu reálnému zvuku, který vy dostanete třeba i z toho měření. Já si to tady s dovolením takhle uzavírám, a tady toho nemám tolik, a zkusíme otevřít veškeré ty náměry, které my tady máme nachystané. Jsou to náměry pro 2000 RPM, 2,5 a ještě by tam někde dole měl být 3,5 kHz. Super, mě by zajímalo podívat se v podstatě na celé spektrum. Všechny si hodíme do jednoho bloku a mrkneme společně na to. Tak, opět přejdu do logaritmického měřítka. Já si to tady zkusím trošku upravit, ať se nedíváme zbytečně na hodnoty záporné. Zkusme třeba od 50 Hz do 20 kHz. můžu opravdu vidět, že ty RPM, které tam jsou, tak jsou pro různé jako podmínky. Jde i vidět, že obecně, kdybychom hodnotili vlastně ventilátory, které ale jsou umístěny v nějaké spirální skříni, tak se vždycky říká, že vlastně akustická energie roste vlastně s kvadrátem objemového průtoku. Ten objemový průtok se nějakým způsobem váže i na rychlost, vlastně otáčkovou rychlost třeba té, té dané vrtule. Zde to bude velmi podobný, proto se zkusíme i podívat na nějaké psychoakustické indikátory. Vyberu si zde všechny signály, které mám, a popřemýšlím, jaké hodnoty by se nám jako celkem hodily. Hodnotu RSM, hladinu akustického tlaku váženou váhovým infiltrem A. Myslím si, že Spectral Centroid nám ještě něco ukáže a nějaké hodnoty hlasitosti budou, myslím si, že úplně stačit. Tak a když se teďka podíváme vlastně na ty jednotlivé hodnoty, tak vidíme, jak nám to poměrně skáče po nějakých třech, čtyřech decibelech. Obecně se vždycky říká, že při zdvojnásobení otáček ventilátoru, tak je akustický výkon stoupne asi o 6 decibelů, v případě, kdy máme dva stejné zdroje zvuku puštěné na stejné provozní podmínky, a, a tak e, ten nárůst oproti tomu provozu pouze jednoho zdroje zvuku je přibližně asi 3 decibely a tady, tady jde i vidět, že s narůstajícími otáčkami se mění i v podstatě ten, ten spektrální střed, jde neustále výš, což je samozřejmě i poměrně velmi dobře slyšet na tom samotném zvuku, ale hodně a hodně výrazně roste ta samotná hlasitost. Super. Já bych v tuto chvíli zkusil přejít právě k tomu dalšímu nástroji, který se nazývá ANSYS Sound VRS. Tohle je ten, ten samotný nástroj. Jak jsem zmiňoval, ty funkcionality, které tady budeme rozebírat, uh, nejsou pouze jako práce s tím samotným zvukem, ale uh, ten nástroj slouží k tomu, že hodně napozicujete zdroje zvuku, ale samozřejmě i následně třeba reproduktory kolem vás. Takže tady poměrně sofistikovaný audio settings, monitoring těch jednotlivých zdrojů zvuku, potom při vlastně spouštění toho, toho zvukového projevu, následně nějaké sound sources a i výstupy. Kde v případě, že máte sluchátka, tak ponecháváme Binaural, ale samozřejmě je tady i spoustu dalších 3D módů, kde v návaznosti i na to, jaký mod to je, tak se vám otevírají i další funkcionality, jako nastavení třeba difuzivity toho daného prostoru, případně i absorbce nějakého dal, nějaké to, toho samotného prostoru, v kterém se snažíte třeba. Ten zvuk reprodukovat. Já v tomto případě ponechám Binaural a půjdu do té hlavní části, což je tedy Sound Sources. To vypadá nějak takto, kde si jsem schopný navolit v podstatě počet mých 3D zdrojů. Jo, tady nechám dva, on nějakým způsobem takhle smaže ty ostatní, a já si zde zkusím naimportovat nějaký zvuk. Ten zvuk pro mě je třeba ta jedna vrtule při nějakých otáčkách, 3000 RPM. Zkusím si je pustit. Doufám, že ji slyšíte, já ji slyším poměrně slabě, tak já si to tady zkusím nějakým způsobem trošku zesílit. Vrátíme se zpět. Už to slyšet více, ale já už vím, kde bude zřejmě problém. Já to možná vrátím zpátky, nebudeme ten zvuk zbytečně ekvalizovat. Ale spíše se podíváme rovnou do nastavení těch 3D zdrojů, kde se můžeme podívat. Source Settings. Všechno funguje jenom na jenom tuto chvíli. Source Settings. Já to tady zkusím otevřít ještě jednou. už to nefunguje. Ale je to zřejmě tím, že já mám nastavený jistý jako dumping faktor, který mi říká, že v nějaké vzdálenosti se začne ten zvuk poměrně intenzivně stlumovat. A já v tuto chvíli vidím, že jsem ve vzdálenosti asi 30 metrů, čili já když posunu pozici té vrtule, tak už jej uslyším uh, mnohem výrazněji. Tak v tuto chvíli si tedy můžeme ukázat, uh, to, to, samotné pozicování. Já zkusím, aby ten záznam měl neustále dokola. Nejsem si úplně jist, jestli ten zvuk, který já teďka přenáším k vám, dělá i to, že vlastně vhodně upravuje ty jednotlivé kanály, levý, levé, pravé sluchátko a Slyší se tam v podstatě ten 3D ten prostorový zvuk. Můžete mi to někdo potvrdit, že to takto funguje? No, Pavle, Slyšíte předlety nad vámi? Funguje to, funguje to, Pavlo. No, funguje to. Výborně, děkuji moc. Já už jsem se bál, že na druhé straně nikdo není, a mluvím do, do prázdných židliček. Super, vynikající. Čili takto je možné v podstatě uh, konfigurovat uh, ty, uh, tu polohu v, v zdroje vůči, vůči přijímači. Ale co je pro mě jako mnohem zajímavější záležitost, tak je v podstatě ta interpolace to, toho samotného zdroje protože tak, jak jsem říkal, my máme náměry jenom v těch fixní, fixních pozicích. Já se tady vrátím zpátky do, do své prezentace a řeknu, jakým způsobem tady tohle vlastně jako funguje. Je to jistá technika, jako frekvenční modifikace. Obecně nějaký nástroj to můžete na, uh, najít jako shift pitch, kde podle nějakého třeba i řídícího parametru, jako jsou tedy otáčky, rychlost a tak dále, pracujete mezi dvěmi jako frekvenční vzorky. Tady máte nějaké ty frekvenční vzorky, které máme také, jo, s, nějakým, s, nějakým, parametrem uh, RPM, ale ten váš, ta vaše kontrolní hodnota je třeba zde někde mezi 3680 RPM. Čili co on udělá? On v podstatě začne frekvenčně uh, modifikovat a modulovat ten zvuk, který je tady a který je tady ještě i v návaznosti na to nějakého pa parametru overlapping, který nám v podstatě říká, jakým způsobem se tyto dva vzorky překrývají a snaží se v podstatě rendrovat nový zvuk v reálném čase, tak aby zněl podle očekávání a podle vlastně té hodnoty třeba toho RPM. Takhle nějakým způsobem vypadá ten config file, já vám ho poté i ukážu, kde ho, kde ho najdete kde v podstatě jako definujete ty vaše jednotlivé nahrávky, jo, my tam teda máme tady tyto čtyři a parametry, v kterých vlastně byly ty, byly ty nahrávky pořízeny, 15, 2000, 3000, 3500 RPM a tady je právě ta overlap value, čili tak, jak jsem říkal, v tomto případě se nahrávka mezi 2000 a 3000 RPM bude překrývat v tomto rozsahu 2400 až 2600. Já se vrátím tedy zpět a zkusím ukázat, kde ty soubory najdete. Souběžně ve Windows, program, program Data, Ansys. Vy, co používáte Ansys už nějakou dobu, tak víte, že tato cesta funguje a najdete tam nějaké jako různé konfig data. Acoustic a VRS. A ten můj config file je přesně tady tento, který přesně odpovídá i tomu, co já jsem v podstatě ukazoval. Čili já ve chvíli, když tento config file importuju sem, toto je on, tak on mi sem se ti jako doháže ty jednotlivé zdroje zvuku. V tuto chvíli, jo, pojmenuje propeller 1, propeller 2, co jsou ty jednotlivé vrtule, tuto chvíli to ještě nefunguje, protože tady nemáme nadefinovaný žádný jako kontrolní parametr. Ty kontrolní parametry, já tady mám třeba něco jako test data, zkusíme si tady nějaké test RPM. Já tady mám nějaké RPM, kde zkusíme třeba od 2000 a třeba do 5 sekund nebo do 10 sekund, aby se dostal na tu naši hodnotu 3500 RPM. On v podstatě pojede lineárně s časem 0 k času 10 a bude vlastně lineárně navýšovat ty své otáčky. Zkusíme tady tohle tedy naimportovat sem. My jsme to měli test data a jmenovalo se to test RPM, pokud se nepletu. A zkusíme to teďka spustit. Čili jak můžete vidět, tento nástroj tedy interpoluje ten zvuk mezi jednotlivými referenčními vzorky, což je v podstatě velmi důležité a je to gro vlastně celé tady této ukázky. Ovšem, ve chvíli, kdy, dokážu um, to představit třeba pro tepelné čerpadlo, že tady mám takhle jednotlivé zdroje zvuku, jako je um, samotný ventilátor, um, s různými vlastně otáčkami té, té, té vrtule, kompresoru, expanzního ventilu a nějaké elektroniky. Ta elektronika tady může být třeba jako nějaké jako ambientní zdroje, které vy tady můžete mít také, protože uh, to třeba chcete hodnotit opravdu v nějaké zástavbě, kde je třeba nějaká doprava, něco takového. No, čili. To všechno je následně jako možné pustit současně, několik zdrojů, nějaká situace a to potom v podstatě jako hodnotit. Já, si, já jsem si připravil ukázku uh, nějakého, uh, nějakého stavu a to, že v podstatě kolem vás ten, uh, ten dron lítá kolem dokola a má poměrně jako konstantní uh, RPM. Zkusím nalodovat i tu trajektorii, čili tohle je propeller 1. Jak říkám, on v podstatě lítá kolem vás v nějaké vzdálenosti, v tuto chvíli to byly, myslím, 4 metry. Zkusím to takhle udělat pro ostatní zdroje. Propeller 1, 3 až 4. Stejně tak i s těmi trajektoriemi. Tady má být trojka, omlouvám se. A tady je dvojka. Ale nemá tady být RPM, ale má tady být trajektorie. A tady taky. Jo. V této chvíli se mi již i automaticky mění vlastně jako pozice toho zvuku podle nějaké definice trajektorie já ukážu i, jakým způsobem vypadají ty data té trajektorie. Mám tady něco takového. Dle. Zase hodnota času a k tomu vlastně hodnoty x, y, z prostoru. Jo, něco takového, což vy si zpracujete v nějakém, nějakém nástroji. Můžete to tady v podstatě jako uplatnit. když si budeme chtít spustit vlastně veškeré ty zdroje. Tak to může znít například takto. Já tady mám potom ještě v rychlosti jednu ukázku, kde uh, jsem dělal v podstatě uh, takovou úlohu, takový jako uh, sprint dronu který v podstatě letí stejnou rychlostí jako třeba Usain Bolt. Takže tady mám nějakou trajektorii pro sprint, která v podstatě ze 60 metrů poletí vlastně kolem vás, tady se otočí a poletí zase zpátky. Mám tady k tomu i v podstatě Já už to asi nebudu ukazovat, abych vás zbytečně nezdržoval pro a, i ty ostatní zdroje zvuku, ale pro ty to mám zpracované taky. Ono to potom vypadá z ní asi nějak takto. V tomto případě on proletěl hodně blízko kolem vás, proto tam byl vlastně i takový ten jako pík, který se tam mohli slyšet. A samozřejmě letí potom dál a ztrácí se jakože v dáli. Tak, tohle z je v podstatě to hlavní, co já jsem chtěl ukázat. Já se vrátím ještě zpátky do prezentace, jestli tady mám ještě něco dalšího, co by určitě stálo za to, to zmínit. A to, co si myslím, že je důležité tady také říct, tak je, v podstatě jako možnost zahrnutí parametrů prostředí. Tak jak už jsem předtím zmiňoval, celý ten nástroj Ansys VRS je sample-based, čili on pracuje s nějakými samply. Což v tomto případě znamená, že každý zdroj, který jako vy uvažujete, je jako monopol. Jo? Což znamená, že v podstatě pulzuje jeho povrch toho monopolu do všech směrů v podstatě stejně čili směrovost šíření zvuku je v podstatě v tomto, v tomto případě Q1. Čili nejste schopni zde nijak jako schopni zahrnout bližší blížší specifikaci toho okolního prostředí, třeba kde jsou odrazivé nebo pohltivé plochy a tak dále. Tak jak jsem říkal, při nastavení toho 3D módu VBAP je možné nastavit takovou jako difuzivitu prostoru, ale ovšem nejste schopni třeba říct, že tady je někde nějaká stěna a tady je v podstatě pohltivá stěna, a tady je jako odrazivá stěna. To, co je možné do tohoto všeho zanést, tak když se samotný zdroj zvuku nějakým způsobem pohybuje směrem k vám, tak je možné zahrnout i doperu do v efekt, že dochází k nějaké modulaci no, v podstatě té frekvence při přibližování či uh, vzdalování se k vám. A těchto dvou faktorů, nějaký faktor tlumení a referenční vzdálenost. Ta referenční vzdálenost říká v podstatě, od jaké vzdálenosti se začne uplatňovat ten samotný faktor tlumení. Tímto vy jste schopni asi jako trošku zkompenzovat to okolní prostředí, v kterém jste, ale určitě to není to, že byste si někde jako modulovali tohoto samotné prostředí. Napadá mě, tady jako jistá cesta, jakým způsobem by bylo možné to i v případě sample-based nástrojů docílit. A je to opět kombinace toho nástroje VRS a SAS. Protože v tom VRSku vy si v prvé řadě uděláte nějaké uplatnění těch časově variantních podmínek a ten export můžete mít i takový, že v podstatě pro, každý, pro každou pozici můžete mít samostatnou stopu. Jo? Následně to vše otevřete v SIS a každou tu stopu nebo na, na zařízení, které jsou třeba v nějakém krytu, v nějaké místnosti, kde je nějaká jako pohltivá stěna a podobně, tak vy v podstatě uplatníte nějakou filtrační funkci. Ta filtrační funkce bude právě reprezentovat nějakou přenosovou cestu právě od toho zdroje k přijímači. Tu vy stanovíte nejlépe na základě nějakého měření, protože budete mít hodnotu v místě blízké toho, toho zdroje zvuku a v místě toho přijímače. A celá ta jako frekvenční vlastně jakoby útlum reprezentuje tu přenosovou cestu. A tu vy tam následně uplatníte, ale už pro ty variantní podmínky. A samozřejmě i v, v SAS můžete dělat nějaké to finální hodnocení. Jo, například přes uh, uvedené psychoakustické indikátory, které jsem ukazoval na samotném začátku. Tak, blížíme se pomalinko ke konci a tady mám ještě takové jako rychlé zrnutí, co jsme teda uh, dneska jako udělali a co je možné uh, s těmito nástroji dělat. A to v podstatě s kombinací těchto dvou nástrojů se nám podařilo vyrendrovat, dejme tomu nějaký realistický akustický signál, který vy můžete vnímat v daném 3D prostoru. Přičemž tím vstupem byly uh, hodnoty uh, nebo zvukové záznamy jednotlivých vrtulí pro čtyři okrajové podmínky rychlosti otáčení. Čili z něčeho takového to, což je něco, co vy si naměříte u vás třeba v noise roomu, můžete dostat něco takového to, co třeba může, znam, co může zajímat toho finálního zákazníka, jak to bude znít, až to opravdu přiletí ke mně. Čili jednoduchý přelet, anebo i nějaký dlouhý let dronu, kde opravdu jako dochází k nějakému scénáři pohybu, k nějakému scénáři rychlostní profilu v průběhu času a podobně. Tak, a takovou poslední věc. Já jsem tam na začátku ukazoval, že máme nějaký jako textovní droník, tak otázka je, jak tedy lítá ten. Tak jak můžete vidět, tak ten náš techsoftí e dron lítá uh, poměrně s konstantními uh, otáčkami a děkuji moc uh, kolegu Jirtu Teichmanovi, který uh, nám tuto ukázku uh, udělal v nástroji ANSYS STK. Já vám moc děkuji a těším se, že se s většinou z vás potkám a nezapomínejte, my pomáháme uh, zlepšovat vaše produkty, nebo můžeme pomoct. Děkuji a nashledanou.